Mám tady před sebou netrpělivě očekávaný nožík od Přemka Moce, Mujahedina. Je to nůž, který představoval na videu Krakič a na který udělal recenzi Gero na Knajfu. Mně se ten nůž líbil, tak jsem poprosil Přemka, jestli by mi ho taky neudělal, protože jsem věděl, že bude mít úspěch a bude asi o něj zájem. Mně se Přemkova nože vždycky líbily, ale měli jedno, ale byly pro mě moc veliký. Pro moje praktické využití jsem si vždycky říkal, že bych asi neměl pro ně využití, že bych si s nimi spíš hrál. Dřív jsem byl do velkých nožů zamilovaný a tahal jsem na vandry půlkilový železa. Pak jsem nějak od toho upustil, ale neříkám, že se mi velký nože nelíbí, ale prostě nemůžu mít všechno a nemám pro to využití. Proto jsem poprosil Přemka, jestli by mi neudělal tuhle ten nůž ještě ve zmenšenější verzi, než byl. Má to název Kurt, no, táborník MK, číslování 1, 2, jednička má tuším 15 cm ostří, dvojka asi 13 a mě těch 13 se zdálo moc, tak jsem poprosil Přemka, jestli by mi neudělal tak těch 11 zhruba. On mi na to kývnul a vyšel z toho tady ten nožík, nevím, jestli by se mohl jmenovat MK3 teda, to nevím, ale je to prostě zmenšená verze, dá se říct, těch dvou předchozích nožů. Materiály na výrobu jsou stejný, je to prostě ocel, uhlíkovka, nástrojová, číslovaná 1.2842, je to taky se dá, čísluje se i 19.312, myslím, nebo 313, co jsem tak zalovil v paměti. Je to asi adekvátní, možná stejný jako ocel O2, kterou používají v Anglii, v Americe, k výrobu takovýchto nožů tábornických. Je to teda, není to nerez, je to uhlíkovka, takže se o ní musí člověk starat. Nožík jsem dostal včera. Já jsem v práci čas chvíli si hrát s těma násadama na koště, s těma starýma, řezal jsem. Musím říct, že nožík výborně řeže. Na hřbetě má zhruba těch 5 mm dloužku, ale krásně se sužuje do ztracena. Je tam opravdu, to není ani fazeta, to je taková ta čočka, jak já říkám. Takže opravdu jsem s ním velice spokojený, s tím ostřím, protože já ty fazety vždycky trochu likviduju, protože nějak nemám k ním takový vztah, prostě jako k ostří, buď skandinávskému, konvexnímu, nebo takovým úplně dostracená, jako je třeba tuto, nebo téměř dostracená. Prostě řeže výborně, myslím si, že i ta tloušťka, když je to takhle sebraný do tenka, nevadí při práci, s kterou bych chtěl ukázat potom v dalším videu, někde podrobit mu větší test, někde prostě v přírodě a i s potravinami a tak dále, protože ten už mě fakt velice zajímal. Teďka přejdu k ručičce, která mě tak nějak zaujala na první pohled. Je to tvar takový ne až tak obvyklý, trochu mi ten hornější hřbet připomíná Spyderko Bushcraft a ten se držel fantasticky. A tady to vybrání, to mi taky nevadí, to jsem na pár nožích měl, nebo ještě mám a prostě mě to tam nepřekáží, někomu možná jo. Takže kručice, ručička je z dřeva jatoba, je to přišroubovaný imbusama, má to tady dírku pro průvlek řemínku, je tvarovaná prostě tak nějak anatomicky rozumně, tady takový šikmý trošičku vybrání, což je přirozený pro ten úchop. Já mám, když se to někomu nezdá, podle těch videí, tak někdo řekl, že mám, že se mojí ruce nuždá malý nějaký, není to pravda, já mám poměrně malý ruce, to, možná je to zkreslo to video. Takže tuhle ta ručička mi absolutně vyhovuje. Už tady říkal právě Tomáš Krákora, Kraken tady o tom konci, že to je dobrý na práci. Uvidíme, myslím si, že má pravdu, protože někdy takový bambule velký nebo něco tam někdy můžou překážet. Tohle je takový prostě opravdu univerzální tábornický nůž. Nechci říkat vyloženě používat to slovo bushcraft, protože má svoje specifika. Mě připomíná trochu nože do, když to řeknu lidově, vojenského nebo takhle armádního tvaru trochu. Není to i tou koncepcí třeba na ty imbusy, protože není to čistý bushcraft, ale je to prostě tábornický nůž ze svojí tváří, ať jak ty ručky, tak toho ostří, tak výbrusu. Tady má tu rampu, všiml jsem si, že má už tady na tom množit, jsou drobnější ty zoubky, za což jsem rád, tam na těch původních byly trošku
víc od sebe, takový masivnější asi 4. Je to, bez to nepřekáží, je to fakt jako dobrý při tom řezání, když se opře palec třeba s potravinami, když se řeže, nebo i při nějakým silovým. Já to teda na silový řezání nepoužívám, ale spíš, když se řeže potraviny. Zkusím ho zvážit, protože to mi taky zajímalo. Ten už má vybrání, viděl jsem plánek a Přemek mi to napsal, že tam je vlastně takový vybrání ve tvaru takový jakoby motýlka. Myslím, že se to dělá laserem, nevím přesně. Takže na to, jak je ten už poměrně, nechci říct masivní vyloženě, ale jako budí dojem nože těžšího, než bude určitě vážit. 20 deka, to se na tu ten už není tak moc zase, protože má poměrně to ostří vysoký a ten materiál opravdu typuju tak těch 5 mm, já nemám posuvný měřítko, takže nevím. Ty bushcraftové nože váží okolo těch 170-180 gramů, tak to už není takový rozdíl. Čím jsem si právě, když jsem řezal ty košťata, tam si ověřuju uchop, jak mi sedí a ostří, jak jde do materiálu, tak že je takový malinko dopředu vyvážený, což je dobře na práci, protože to Spyderco Bushcraft byl fantastický nůž, ale měl strašně těžký zadek a to zase není až tak, jaký, aspoň teda pro mě ne. Pouzdírko k tomu nemám, to si budu šít sám, že by se mi Přemkovo pouzdra nelíbily, ale prostě já mám radost, když si můžu na tom noži udělat nějaké svoje úpravy, nebo nechci říct úpravy, ale když tam je prostě něco ode mě a tak využívám toho, že šiju pouzdra, tak si na něj ušiju pouzdra, ještě nevím jaký, určitě to bylo asi něco jednoduchého. Teďka bych ho chtěl změřit, nožek dohromady má 23 cm zhruba. Ostří samotný tady od toho obloučku 11,5 zhruba. No a zbytek, jak vidíte, je ta ručka. Jak jsem říkal, velice mě překvapil, nebo nechci říct překvapil, prostě poslední dobou se mi dostaly do ruky nože od kluků, který zatím neživí, ať to byl Pokluda, Lama, ať to byl jménem, ať to je teďka tady ten nožík od Mujahedina, tak byly všechny tři, o kterých mluvím, nebo těch noží bylo víc, ale ty tři, když to řeknu nožíři, protože pro mě to nožíři jsou, mi dodali nože a nejenom mě, naprosto perfektně naostření, což u sériových nožů nebývá úplně zvykem, ani třeba u některých nožířů, ale tím nechci říkat, že by to byla nějaká voda, každý k tomu má trošku jiný přístup. Ale tady ty tři v poslední době, co jsem dostal do ruky od těch třech nožířů, tak to byly nože. Ještě bych Roberta Baleka zmínil, to byl další kudla, která prostě na tu se nemusel opravdu šahnout ani na řemeni nic, takže mám z toho radost, protože já sice nože brousím celkem rád, ale zase, když je to od výrobce udělaný tak, jak to má být, nebo na 100%, tak mám z toho radost. To ten nožík, po tom, co jsem s ním řezal ty košťata, ještě pořád řeže celkem solidně. Myslím, že víc než solidně, abych použil správný slova. V řezu na ostatních materiálech potom ho předvedu někdy, já nevím, možná příští týden. Takže to je nožík od Mujahedina. Možná, že nevím, jestli plánuje Přemek, že by vyráběl pro někoho tu ty zmenšený verze. Mě na to kývnul. Jsem za to velice rád, protože opravdu už těch 13 cm je pro mě tak docela dost. A tady ta velikost je taková akorát univerzální na veškerou práci, kterou já potřebuju, když jsem někde v přírodě venku, takže ještě ho takhle malinko nechám zhlídnout, protože má svoji typické rysy a estetický. Další takovou věc, kterou jsem si všiml, že je velice pečlivě technicky proveden přesně. Nenašel jsem tam žádnou věc, kterou bych, já bych ji nevytýkal, protože nejsem nožíř, ale uživatel, ale prostě sedí v ruce dobře, řeže dobře, vypadá dobře, takže naprostá spokojenost z mojí strany a věřím, že podle toho, co Přemek říkal, ostatní zákazníci, kterých asi bude mít dost, budou s těma nožema taky spokojení a přál bych jim, aby měli z nich takový dobrý pocit, jako já mám tady z toho nože.
že to je zkrácená verze nože od Přemka Moce Mužahedína, možná, že mu můžeme říkat MK3.